to musím spravit, už se na to nemůžu dívat. Jeden z vás mi nabídnul, že mi pošle Ivo 220. Já už ty stroje moc nechci přijímat, protože už hrozí, že mě tady zavalijou. Už to nemám kam dávat. Ale tak 220 Ivo jsem nemohl odmítnout. Protože ji znám a vím, že to je vysokojakostní zařízení, jak by se řeklo dneska moderně. Takže mi ji poslal. No, sponzorem dnešního pořadu je Emil Hampejc. Děkuju mnohokrát. A krom toho, že vlastně popisuje science fiction. A Iva hraje, co se týká rádia. Bez problému. Anténu má v celku. Paráda. Pouzdro má. Sice je cvrklý jak žourek. Normálně. To je tak cvrklý, že to nejde ani zapnout. Tady to víc natáhnout nejde. Tady nevychází od tlačítka vůbec. To je škoda, no. To není moc použitelný. Ještě je tu i nálepka od výroby na dvířkách. Asi to není moc používaný, protože jinak by to tady bylo úplně sedřený. Je to hi-fi. Já jsem to říkal. Jsem to tam měl kdysi ze srandy nalepený na 250. Hi-fi mono. A ono to nebylo tak úplně mimo. Jenom musíte mít chromku kazetu. Basí plus z výšky rovná se 3,8 W. Příkon? Nebo výkon? Příkon je 12 W, takže to je výkon. Japonský výrobek samozřejmě. Když pustím kazetu, tak se neděje vůbec nic. Blbě se to mačká přes ten... Ale běží motorek. No. A cvaká elektromagnet. Na to, jak je to starý, je to z roku 73 plus minus, tak už to má elektromagnetický autostop. Je to velmi dobrý přístroj, mám ho rád. Si porovnat s tou mojou druhou Ivou, kterou už mám 15 let nebo jak dlouho. No, tak nějak to vypadá bezbrašný. Tady ten plast taky chyběl. Tak jsem tam normálně nalepil kus plastu. A tady to bude to samý. Je to vodělávací, takže každý to využije k tomu, aby to vodělalo a zahodil. Bohužel, no. Je zajímavý, že vždycky, když získám druhý kus, tak ten druhý kus vždycky hraje líp než ten první. To nevím, jestli se to stává jenom mně, nebo jestli je to nějaký univerzální vesmírný zákon. Ale vždycky to tak mám. Toto má takový plochý zašuměný zvuk, kdežto toto hraje úplně krásně. No. Jenom to má špinavý kontakty, takže to chrastí. Už teď to hraje krásně. Má to dva reproduktory taky. Jestli třeba už některé můžeme jako vytáhnout ven. Thank you.
spojení. Jsou to řečové akty, jejichž cílem je za pomoci smyšleného obvinění vyvolat nepřátelství či hněv vůči nějakým lidem. Totiž právě vůči údajné skupině spiklenců. V návaznosti... Šumí to, no, není to úplně strašný, ale tahle hra je líp. Dekorativní vyteklé baterie. Ježišmarja, bude to vyndat vůbec. Pod něma je šroubek, tak to musím vyndat. Jinak bych je tam nechal a dělal bych, že o tom nevím. Varta Longlife. Ne. Ty vypadají, že jsou ještě z 80. let. No, potěch. Škoda, že jsou vyteklí, já bych si je normálně někde vystavil, ty baterky. Ty jsou ještě hezký, ne jak ty dnešní. Od té doby, co skurvili to svoje logo, tak už se mi to nelíbí. Oni jsou stejně drahý jako vady, tak si je stejně nakupuju, tak jako tak. Hlavně v Albertu, 4 tuškové baterky za 100. A údajně nejsou nic moc ani. Takže šroubky máme vyšroubované. Všechny jsou šroubky a jeden je vrut. A vy stejně hovno uvidíte. Konektůrek moc tam nedržel. Ono má krátký chod. No. Anténa. Aspoň že ten zadní kryt udělal je odpojovací. Známe Aibu, no. Dráty lezou do všech stran. Už je to tady vidět. Dráty lezou do všech stran a desku ani nejde odklopit. Ale je taková malá aspoň. Tady jsou ty spojitosti. A i převaděč spojitosti. Ne, to je přepínač záznamového oscilátoru. Vnitřek vypadá zachovalý, nikdo se v tom nevrtal asi. To je velmi pozitivní. Reproduktor velký. Tady je ještě výškáč někde. Koncový zesilač tvořijou dva kastroly Sanio Germaniový. Nádhero. Odšrouboval jsem trandáky a teď by měla jít teoreticky odklopit tady ta deska. Hlavní DPS. Která je ku podivu v celku. Tady ta část je roztentovaná na několik destiček. Tady na boku, kde vyšlo trošku místa, tak tam dali destičku s ladícím kondenzátorem a přilepili plastelinou. Zajímavý. Ale je to tak od výroby, ta plastelina. Je to i v tom druhém. Prstříkáme. Transformátorů, jak v hollywoodském filmu.
Budící transformátor, výstupní transformátor a ještě jeden, aby se neřekl. Dobrý. Podívali jsme se na desku a můžeme pokračovat. Už máme hezkou sbírku spojovacího materiálu. Už by to mohlo jít nějak vyvrhnout tam. Všechno. Ještě to drží na tom výškáčovi. Ježišmarja. Reproduktor. Ale jak se k němu dostanu teďka? A tlačítko s osvětlení je tam ještě. A ještě něco. Jsem si pomohl teda. A to jsem si myslel, že to hezky sundám z toho a odělám. Tak to je poslední věc, co tu zůstala. Může se to vyčistit hezky. Tady je taky přišroubovaný, tady ten. Všechno je přišroubovaný. To se mi líbí. To se tam dá nový, tady byl mikrofon. Tlačítko osvětlení. Co ještě? Tlačítko pauzy. Pauza je řešená skrz tlačítka přepínače. Aha, to je průhledný aj. To se hodí. Hromádka neštěstí. Co je toto? Vidíte, jak je to černý. Toto je přepínač, kazeta rádio. Tady je vypnutý rádio. Zapnutý. Kombinovaný s mixováním. Když si to chcete namixovat dohromady, není problém. Všechno to umí. Černý vyčistit. To je lepší. Tady se nastříká. Už mi dochází, budu muset koupit. Jsem si minule nechce koupil tu malou lahvičku jenom. Já jsem myslel, že je to ta velká. Ta 400 ml, toto má jenom 100 ml. Tam jsou všechny fotky stejný, tak všechno je v těch ekrámech, všechno focený v bílém vzduchu prázdnu, tak nevíte, jestli je to velký milimetr nebo 10 metrů. To je asi povinný ze zákona fotit všechno v bílém vzduchu prázdnu, aby člověk podle té fotky nic nepoznal. Pak nevím, k čemu tam ty fotky vlastně jsou teda. Podle toho nepoznám ani velikost. Člověk si nevšimne to označení objemu a koupí si plechovku miniaturní. Jsem se orientoval podle ceny, když to bylo drahý jako hovado, tak jsem si myslel, že to je ta velká pixla a je to ta prťavá. Hold AMEčko, no. Pixla se vzduchem tisícovka, tyjo.
říct, že si koupím pixel vzduchu za 1000. Oni ty cenovky asi losujou někde v tom, v Bingu. Co dál? Tady ty dvířka by se hodilo nějak odstranit. Vidíte to, Aiva tehdy ještě dokázala vyrobit motorek, který se dal rozebrat šroubovákem. Mohli jste si ho normálně otevřít, udělat mu údržbu, zkontrolovat ho a zase ho normálně šroubovákem zavřít. A klešťama teda. Nepotřebovali jste k tomu vůbec flexu ani. Trochu jsem ho přelakoval, protože byl trochu rezavej. Nerad bych, aby v budoucnu vypadaly jak ty baterky. Ten motorek. No, a je to. Přítlačná kladka je hnědá, že by se na něj dalo nahrávat. Hlavy taky. Tak teď tady budu půl hodiny čistit mechaninkou. Doufám, že se vám bude hezky usínat. Až usnete všichni, tak konečně tady budu moc dělat ty svoje perverznosti. Třeba používat trfopáječku s přepáleným rotem. Už je nachystaná. A nikdo nebude píčovat v komentářích aspoň. To by mohlo aj stačit, že? Je trošku soudkovitá, ale to nevadí. Soudkovitost vadí jenom těm kazetákům, který mají ošahávací autostop. Tady je elektronický, takže to je v pohodě. Pokud to nebude žrat pásek, samozřejmě. To je vždycky možný. Prostě ho hodím do regumu, když už jsem ji vytáhl. Regum to trošku zvláční a trošku ošetří do budoucna. Radši tu hlavu vyměním, než se pak divit a zjišťovat, proč to žmoulá pásek. Když je ta hlava projetá, tak to není stabilní. Pásek tam prochází volně, není to nějak přibržďovaný. A má to žádnou brzdu. Kde jsou ty bužírky? To jsou bužírky jak z lampového rádia. Tak. No, přece tam nebudu nechávat takovouhle vojetinu. A je tam Mitsumi. Sice na ní nic není napsaný, ale je tam Mitsumi, japonská hlava. Tady je sice cosi napsaný, ale nevím, co je to za značku. Asi Aiva. Tak tohle je ta samotiná detekce chromek. Mají to udělaný poctivě spínačama. Spínačama typu cvak cvak. No. Nemilujte 70kovou techniku, když je to tak poctivě udělaný všechno. A je to zacvakávání kazety. No. Super, úplně. Nálepku si tam nechám. Těch kusů, které mají tu zachovalou nálepku, je úplný minimum, takže to je rarita. To nebudu odlepovat. Díra tam je, takže co? A nic nejde. A vypadá to zajímavěji.
Hlavní trenďáky byly Sanyo a tady ty jsou to Toshiba 2SB56. A i křemíkový Toshiby tam jsou, jak je vidět. Toto je... To, jak se to jmenuje? Termistor. To růžový. Toto je nějaká dioda tady na tom a to růžový je asi termistor. Se vzrůstající teplotou snižuje odpor. No, můžeme to vyzkoušet. Zkusíme ho, jestli funguje a jestli je to opravdu termistor. 34 ohmů. Studený. Klesá odpor, takže je to NTCčko. Negativní termistor. Dobrý. Ale i funguje. Nevím teda, jestli funguje úplně tak, jak za nova. Nějak to reaguje, no. Stačí. Nestačí málo. Tady nejde nic odšroubovat taky. Já mám takový neblahý pocit, že tam jsou... Že tam je jeden takový řemínek, takový úplně extravagantní, nestandardní. Možná i textilní dokonce. No. Ale vzhledem k tomu, že ten... Někdo tam dal gumičku místo řemínku. Dávejte tam řemínky, ne gumičky. Gumičky nechte porno studiím. Vzhledem k tomu, že ten minulej... kus mi funguje, tak předpokládám, že tady to taky nějak vyřeším. Já si myslím, kurva. Já mám pocit, že jsem tam dal obyčejný řemínek. Všechny šroubky zalepený. Všechny je zničím. To je nejlepší, když se zalepijou. A když se udělají zapustný, aby to nepřečuhovalo ven vůbec. To nejlíp rozdělává potom. Tak aspoň jeden, no. Tak symbolicky. Ostatní nejdou. To udělám mimo záběr, abyste neměli z toho noční můry. Tak ukáž, Emile. Ložisko to má i v zadku. To je hezký. No, tady to je, čeho jsem se obával. To je nějaký zbytek nějakého hadrového něčeho. Je tam řemenica s takovým širokým zápichem. A co s tím jako mám dělat? Tady je taky široký ten. To je na přebíjení. No. Tady je přerušovač pro autostop schovaný. Hezký, zlatý to je. A já nevím. To ani nevypadá jak řemínek. To je spíš takový obložení, jenom aby to tam klouzalo. A nebo neklouzalo, nebo já nevím. Co tím autor myslel. Už to kdysi. Když jsem aj to s kým si řešil, někdo si to opravoval, ten kazeťák, a psal mi na e-mail, co s tím má dělat. Taky už si nepamatuju, co jsem mu odepsal. Tam je normálně namotaná niť. Jak na španělském ptáčku. To jsem nezažil. Nikde jinde. No.
Jsem taková řemenice na plochý řemínek. Tak jsem z toho vymotal nič takovouhle. Jsou tam opravdu... Tady to vypadá jak kulatá drážka pro kulatý řemínek a toto je hranatý pro nějaký plochý řemínek. To jsou věci toto. To budu muset nějak vymyslet. Spojka. Zatím vůbec netuším, jak tam ty řemínky byly situovaný, ale já na to přijdu. Sice jsem to dělal už před 15 rokama a snad jsem od té doby zase tak moc nezblbnul. Mám výhodu v tom, že jsem si minule napsal seznam řemínků, takže vím, že tam byly 3 řemínky na převíjení vpřed, převíjení vzad a přehrávání. Vůbec netuším, jak tam byly. Ale to se nějak vykoumá. Teď si aspoň rozeberem tady ten unášeč. Spojku si rozeberem. Jenom tak jako cvičně. Je to ostrý. Já to mám hned u očí ten displej, tak ho mám rozmazaný pořád. Tak já nevím, jestli je to ostrý nebo rozmazaný. Je to špinavý, musí se to očistit. Ale mám tam automatiku zapnutou. Mělo by to ostřit. Jestli je to rozmazaný, tak já za to nemůžu. Tady se to může namazat a to tam nevydře drážku. Vazelína došla. Už ji mám taky 10 let. Tak co má dělat? Takže, už jsem chtěl rozebírat tu druhou ajvu, ale naštěstí mi to docvaklo zavčasu. Tady je obyčejný plastový kolečko. Bez gumového obložení. Já jsem si říkal, co to je, co to, jak se to pohání tady toto. Ten pravý unášeč. Ono to nepotřebuje gumové obložení, protože tam přece řemínek, ne? Gumový. Akorát musí být dostatečně tlustý. On má být teda kulatý, ale minule jsem tam dal čtveratý a funguje to bezvadně. Musí být tlustý, aby to vyčuhovalo z toho kolečka samozřejmě. A pohání to ten zatračník. Tady zase není spojka, tak proto je tam ta niť namotaná. To bude ještě zajímavý. To nějak nasimulovat. Není tam žádná spojka. Tady je spojka a tady ne. No. Nemohli tam udělat normální spojku taky. To nemůže jít na tvrdo. Třeba to někomu pomůže, aby si opravil i tu svoju ajvu. Uvidíme, nechám to zaschnout. Musí se to otáčet. To zas něco vymysleli. Tak co je to schůdná cesta? Už je to suchý. Točí se to, k plastu se to nepřilepilo. Ani se to nerozmotává, takže by to mohlo fungovat. Aj. Jako. Že to nám řemínek. Tak se to musí točit s mírným odporem. Jo. Já bych to vyzkoušel aj.
Na ostroh. Je to slabý. Tam asi fakt byl ten hadrovej řemínek. Klidně tam může být hadrovej řemínek, protože tady je napínák. Takže nemusí tam být pružný řemínek. Ještě jsem mohl. Ještě bych tam mohl dát filc pod tu niť. Dát tam filc a pak to teprve omotat tím, pak by to bylo opravdu jak normální spojka. Ale já to zkusím. Já to zkusím takhle, protože jedna věc jsou dojmy a pocity a druhá věc je praxe. Tak co? Půjde to? Přehrávání. Jde to? Převíjení vpřed. Funguje. Převíjení vzad. No, točí se to obouma směrama, ale to je v pořádku. Toto by mělo jít jenom tak zlehka, což jde to jenom zlehka. Toto jde stuha, takže by to mělo přebíjet. Musí se to zkusit i se zvukem. Když to nebudeš omoulat to pásek, tak je to v pořádku. Jako normální to je to. Předu, dozadu. S normální kazetou to chodí normálně. Tohle to zbytečně moc. Tak veškerou výzbroj předního krytu už jsem instaloval do vnitřku, aby to... Pak to jenom připájím a bude to vyřízený. Si nedovedu představit, že bych to tam přidělával, až když by to tam bylo ve vnitřku, ty vnitřnosti. Jinak nejde. Tak. Ohodí se to tam a bude to. Teď by bylo vhodné nastavit kolmo z té naší nové hlavičky vyměněné. A nastavit rychlost. Funguje to ještě? Aha, ještě jsem neprostříkal izostaty. Tak. Ještě musím udělat. Přetáčení vzad moc nejde, ale to je tím, že jsou tam moc našponované řemínky. Až se trošku vytáhnou, tak to bude úplně perfektní. Pauza funguje čistě elektronicky, jenom se vypne motorek a zvuk. Ale protože to má dojezd, tak to není úplně přesný. A ještě to hraje pomalejce. T
Ti Japonci se zbláznili. Udělala to mechanikou bez přivíjecí spojky. Pořád se to zastavovalo, pásek volně opouštěl kazetu. Takže jsem musel rozdělat tu druhou AIVu a podívat se, co tam je za řemínek, protože ta funguje normálně. Takže jsem zjistil, že tam je řemínek 35, čtvrtý 1,2 mm. Tak jsem ho použil i tady a už to funguje normálně. No. Víceméně, no. Přetáčení dopředu moc nejde. Je to takový slabý. Možná by to mohla být i 34. Když to nemá spojku, tak to nemůže táhnout úplně na fest. Já to nechám tak. Já už jsem to rozebíral tak 10krát a už mě to nebaví. Jdeme dělat bílej tubus. Tak co, vejde se tam. Vejde. Je to nějaký krátký, ale... Ale moc ne. Kdybych to líbě rozřezal tady. Jo, to bude dobrý. Vracíš zpět. Stud tě rozkládá zevnitř. Prosakuje tělem i myslí tak hluboko, až zbarví jednu vzpomínku za druhou. Stud je kruh, který nepřekročíš, stejně jako nevystoupíš z vlastního stínu. A čas je pak řeka. Už na škole bys chodil na praxi. Třeba do haly. To už ani není tak šílená práce jako dřív. Ani... V duchu si vybavil budovu exekutorského úřadu v Přerově. Jeho ředitel je zároveň podnikatel a docela nedávno zřídil v jedné ze dvou výloh úřadu miniaturní galerii. Sochy a obrazy působí v omšelé zástavbě přinejmenším vytržené z kontextu. Možná se někteří z kolem jdoucích zastaví, představil sis. Po vzoru tvé matky nakouknou dovnitř a odnesou si odsud pokřivený obraz. Tak, dobrý. Je to vyčištěný. Bude to hezký. Tady se to připájí, sem se strčou tady ty ptákoviny. A teď musíme vytvořit repliku tady toho krytu. Aby nikdo neviděl, že jsem tam vyměnil hlavu. A to uděláme tak, že přilepíme tady černou foliu na bílej plast. Naneseme lepidlo. A teďka. Teď se hlavně trefit, ať to není zase šedrem, jako vždycky. No, to půjde. Tak. Přilepím to gelovou páskou. Ta umožňuje to odlepit a znovu přilepit. Kdyby někdo měl touhu to odělávat, ten kryt. No, tam to moc nedrží teda. Fuj, to smrdí jak obaly na školní zešity.
Tady jsem to dal hezky nakřivo. Tak vyzkoušíme, jak se to dá odlepovat. No moc ne. Se to zdeformuje. Ještě to s tama vyteče, jak ty řemínky starý. Taková žvíkačka. Ježiši Kriste. Je to gumový. Je to gumový a lepivý. Ale znovu použitelný to moc není. To je tak... Nevím na co. To je tak, když si chci přilepit... Nevím co. Jsem to počmaral i ze předku. Dobrá práce. Hotovo. Jak to udělat, aby to šlo zapnout, když je to zcvrklý? To tam je přitavený k tomu ten vrchní díl. To bych chtěl nějak urvat. A nastavit to proužkem, centimetrovým proužkem koženky. Ale to drží dobře. Já to nechci zničit. Takže co z toho, že budu mít pěkný brašnu, když nebude fungovat a nepůjde na to natáhnout. Hodím ji někam do skříně a tím to vyřeším úplně. Já s tím nikam chodit nebudu stejně, takže já to nepotřebuju mít v brašně. Já někde na pochody s kazeťákem nechodím. Vypadá to hezky, když se to vyleští. Natáhnout na skřipec a bude. Jak řekl Ježíš. Pojďme vyzkoušet nahrávání. Zkouška nahrávání na teď už opraveným radiomagnetofonu Aiva. TPR 220 666 stříbrných stříkaček stříkalo přes 666 stříbrných střech. Konec zpráv.
zkouška nahrávání na teď už opraveným radiomagnetofonu AIVA TELPR 220 666 stříbrných stříkaček stříkalo přes 666 stříbrných střech. Konec zpráv. Funguje, nahrává, super. Jediný co, že tam vrže ten blbej řemínek. No. Můžu za to, že tam neudělali spojku přibíjecí. Co má ten řemínek dělat, když tam musí prokluzovat, aby to neroztrhlo řemínek. Tak, teda, aby to neroztrhlo pásek, tak to musí prokluzovat. No. A co to asi tak bude dělat než jinýho, než vrzat. Zkusíme rádio. To jsou dlouhý vlny. Druhý americký rádio. Tohle není americký rádio. To už je třetí stanice na dlouhých vlnách. V 11 hodin večer. Tady se co si ozývá taky. Citlivý přijímač. Zatřešení a vaše problém. Na vše, co ugodná. Střední vlny. Trochu mi to rušil ty kvazary a pulzary a takový ty věci. A Wi-Fi-ny. Ale tam stanice vedle stanice, je to poznat. Krátké vlny. Dá se to krásně pohodlně ladit jedním prstem. Úplně perfektní. Kurz čínštiny nepotřebuji. Já už čínsky umím. FM-ko. Protože jeho zaměstnanci se štípacími kleštěmi zastavili veškerou činnost. Ach, ti rošťáci. Ze všech bude to lehčí. Mám pocit, že tě ztrácím. Těmi zavřenými dveřmi odehrává spousta smutku.
Techno už bylo dneska. No, vyměnil jsem šňůrku ladící, ale pořád to prokluzuje. Naštěstí až na konci. To jsem radši ani nenatáčel, jak to vyměňuju, ten provázek, protože ne každý je milovník hororu. Ale tak jinak je to úplně... Není tomu co vytknout tomu přijímači. Kazeťák by byl taky super, nebyt té chybějící spojky. To nová clona se mi taky líbí, to není jenom ovládání výšek, jako to bývá obvyklý u jiných přístrojů, ale je to kombinovaný s ovládáním basů, takže ovládáte jak výšky, tak basy. Přidáte si výšky, uberete basy, uberete výšky, přidáte basy a v prostředku hraje obojí dvojí na maximum, takže o nic nepřijdete. Je to dobře uděláno. Přepnout. Zesílit. Světlo, to jste asi pochopili, ukazuju světlo. No a to je závěr dnešního pořadu. A tak děkuju Emilovi Hampejzovi za toto. A čau příště.